Tma obklopuje Jiřího Mojžíška z Prahy po celý život. I přesto ale dokáže střílet z luku a zasáhnout střed terče. Miluji paradoxy a rád hledám cestičky, které nejsou. Mě provokovalo to, že když nevidím, tak nemůžu střílet. Poprvé dostal pan Mojžíšek do ruky luk před více než 20 lety. Střelbě se intenzivně začal věnovat až poslední 4 roky. Díky tvrdému cvičení se dokonce propracoval na 80. místo ze 120 v tabulce vědomých lukostřelců. To je základní rozdíl proti cizině, kde nevědomí vždycky střílejí s nějakým asistentem. U nás jsme běžně chodívali skupinka s jedním jediným člověkem, kdyby se náhodou stalo a ten šíp někam ulít, takže by nám ho našel. Já dneska s tou svojí přesností už si troufnu střílet úplně bez asistence. De facto ty střelci jsou srovnatelní. Pro ně je to malinko samozřejmě těžší, protože já potřebuji volný, jemný ruce, kdežto on ještě k tomu potřebuje ten hmat. Jiří Mojžíšek navíc používá při střelbě unikátní metodu, kterou vynalezl a při které se obejde bez jinak nezbytného asistenta. Jeho metoda je založena na spojení okraje terčovnice s jednoduchými mířidly na luku pomocí nylonového vlasce, kdy využívá citlivosti konečků prstů stejně jako při čtení Brailova písma. Jde o to pohybama luku dostat ty 3 body do jedné lajny. Moje oči jemu nahrazuje ten hmat a to spojení toho luku s tou terčovnicí. Nyní se pan Mojžíšek zapsal i do České knihy rekordů a kuriozit. Tím, že jako nevidomý lukostřelec z 12 pokusů celkem 9krát trefil terč o průměru 10,5 cm. Snem pana Mojžíška je, aby se jeho unikátní metoda rozšířila a pomáhala tak v lukostřelbě i ostatním nevidomým.